Dobrý den, začínají regionální zprávy. Vítám vás u nich. A co dnes uvidíte? Lidé se v Praze mohou zapojit do plánování města. Benešov se může pochlubit největším workoutovým hřištěm. Lidé v Sokolově mohou bezplatně využívat kompostéry. A v Uherském Hradišti se konal festival chutí a vůní. V pražském kempu se můžete stát městskými plánovači. Otevřela se tam totiž nová interaktivní výstava. Návštěvníci mohou rozhodovat například o tom, kolik bude v Praze jezdit aut a tramvají. Občané i návštěvníci Prahy si teď mohou vyzkoušet stavbu metropole a třeba i regulaci dopravy i se všemi jejími důsledky. Centrum architektury a městského plánování totiž hostí výstavu interaktivní hry zaměřené na rozvoj metropole. Je určitě důležité, aby si Pražané vlastně uvědomili, že jak složité je řídit město a jak vlastně obrovský organismus to je a jaké vazby v něm probíhají. Že když se staráte třeba jenom o dopravu, tak vám může utéct nějaký důležitý segment, třeba kultura, a je opravdu důležité se starat o všechny ty segmenty naraz. Proto jsme vlastně vymysleli kombinaci takzvaných analogových her s videostěnou, kde člověk může v reálném čase se stát městským plánovačem. Jednodušeně řečeno, pomocí táhel a jejich taháním nebo stavěním kostek dokáže plánovat město tak, aby hledal co nejlepší rovnováhu mezi například dopravou a zelení, nebo například mezi tím, proč lidi, kdyby měli lidé bydlet, to znamená, jestli v centru nebo za městem a jaké to má na město dopady. Chod města si návštěvníci mohou vyzkoušet třeba pomocí barevných kostek, kterými lze plánovat poměr mezi individuální a hromadnou dopravou, anebo třeba upravovat poměr městské zeleně. Jednoduše řečeno, já když vložím takto kostku do hrací plochy, která je vymezena tímto obdélníkem, tak na plátně člověk uvidí, že roste strom a zároveň zjistí, že klesá znečištění například. Stromy rovněž způsobují větší spokojenost obyvatel a celkově i zkrášlují veřejná prostranství. V zásadě je to herní engine, který je ovládaný, mohl by být ovládaný třeba joystickem nebo klávesnicí, a my jsme to převedli tady na ty analogové ovladače. Například tyhle ty táhla, pokud já táhnu, tak to pošle signál, který ten herní engine si převede do nějaký akce, kterou my jsme naanimovali a předdefinovali, takže třeba začne růst město. Stavbu a řízení města formou počítačové hry si občané i návštěvníci metropole mohou chodit zkoušet do Centra architektury a městského plánování až do konce roku. Největší workoutové hřiště u nás a dost možná jedno z největších na světě. Tak přesně tím se může pochlubit středočeský Benešov. Kromě workoutového hřiště tam v areálu Sladovka vznikne také atletická dráha, horolezecká stěna nebo pumptrackové hřiště. Pome. Benešov má svoje workoutové hřiště, neboli hřiště, které je určené na venkovní fitness. A hřiště je to opravdu výjimečné. Park se skládá z workoutové části, která je možná největší tady na té ploše, potom to dělí crossfitová část a vzadu je parkour. Dohromady je tady přes 100 hráz. Co jsme si dělali nějaký rešerše, tak by měl být možná největší na světě. Hřiště bude naplno využívat i benešovská crossfitová skupina. To je něco jako kruhový trénink, dost podobný. To hřiště vidím strašně velký potenciál, protože to nevyužijeme jenom v rámci jako našeho crossfitu, ale jako tělocvikářka já sem budu chodit na tělocvik s dětma. Já tady vidím prostě gymnastické prvky, obratnostní prvky, vytrvalostní a jenom tak jako pro radost. Takže pro mě, já si myslím, že to je velký jako boom tady pro ten Benešov. Vybudování hřiště vyšlo benešovskou radnici na více jak 6 milionů korun. Ta idea vycházela z celkového pojetí sportu v Benešově, protože sport jako takový byl zanedbáván, mládež neměla kde sportovat. No a co jiného než takovéto sportoviště, protože to je dneska skutečně in, cool. Nové sportoviště v areálu Sladovka ale dál rostou a růst budou jak houby po dešti. Vedle roste atletický stadion a kousek od tamtať jsme nedávno otevírali dopravní hřiště, budou otevřené kurty, je to v těsné blízkosti zimního stadionu, plaveckého stadionu, takže Benešov si konečně přijde ke sportovnímu zázemí, které si zaslouží. Brzy v areálu vznikne i skatepark, pumptracková dráha nebo horolezecká stěna. Do Sokolova již dorazilo 500 kompostérů pro veřejnost. Lidé tak mohou začít žádat o bezplatnou výpůjčku. Navíc dostanou také tašky na tříděný odpad. Několik stovek kompostérů a tašky na tříděný odpad si brzy budou moci vyzvednout obyvatelé Sokolova. Zdarma je získají do výpůjčky a po uplynutí doby projektu jim zůstanou. Město Sokolov reagovalo na výzvy obyvatel města
a pořídili jsme vlastně pro ně z dotace kompostéry a tašky na tříděný odpad. Už nyní si občané s trvalým bydlištěm ve městě Sokolov mohou žádat o jak kompostéry, tak o tašky na tříděný odpad. Celkem 500 kusů kompostérů s objemem 1380 litrů čeká ve sběrném dvoře v areálu Sokolovských technických služeb. Lidé před vyzvednutím musí vyplnit žádost o výpůjčku. Projekt s názvem Domácí kompostéry pro občany města Sokolov získal 85% podporu ve výši okolo 2 milionů korun a nyní probíhá jeho realizace. Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií Fondem soudržnosti v rámci operačního programu Životní prostředí. Tašky na tříděný odpad je možné si oproti podpisu vyzvednout na městském úřadě v Sokolově. 2 dny patřil Vsetín nevidomým a slabozrakým umělcům. Město hostilo účastníky celostátního festivalu zájmové umělecké činnosti Tiflo Art 2018. Dům kultury ve Vsetíně se 21. a 22. září zaplnil především lidmi s bílou holí, s vodícími psy, se silnými brýlemi, s asistenty a také řadou dobrovolníků. Zdejší pobočka Sjednocené organizace nevidomých a slabozrakých byla pořadatelem celostátního festivalu Tiflo Art. Vítejte na Tiflo Artu, festivalu, který působí v oblasti zájmové umělecké činnosti osob se zrakovým postižením. Na jeho 26. ročníku. Je to vlastně festival jediný tohoto druhu v republice, který má za cíl představit nadané amatérské umělce v různých druzích umělecké činnosti. Divadelníky, tanečníky, zpěváky, hudebníky, rukodělce, řezbáře, dráteníky a spoustu dalších umělců, kteří mají co ukázat zdravé veřejnosti a dokázat tak, že můžou i překonávat překážky a veřejnosti něco nabídnout. V úvodu účastníky pozdravili zástupci Zlínského kraje a města Vsetína. Zaspíval pěvecký sbor z místního gymnázia s nevidomou solistkou Věrkou Strbačkovou. Z Prahy přijel prezident organizace Václav Polášek. Právě on stál před 26 lety u zrodu festivalu. My když jsme začínali, tak nás bylo vždycky tak 30, 40, 45, 50, víc ne. Takže jako tím, že dneska jsem tady viděl a slyšel, že je tady téměř plný sál, a je to velký sál v kulturním domě, tak si myslím, že je vidět, že těch 26 ročníků už je nějaká síla. Je tady velice dobrá naše odbočka, velice aktivní lidé tady jsou a podmínky ve Vsetíně se ukázaly být jako velice dobré. Na pódiu se během programu vystřídali zrakově postižení z celé republiky, převážně s hereckým pásmem a se zpěvem. Zájemci si mohli vyzkoušet kavárnu Po tmě, připravenou Ludmilou Pavelkovou. V sále i ve vestibulu předváděli svou zručnost řemeslníci a výtvarníci. Máme zde dílnu drátenickou rehabilitačního pobytového střediska Dědina. Máme zde výrobu perníčků, výrobu a zdobení perníčků naší členky Jiřinky Žáčkové. Máme tu slabozrakou grafičku s krásnými obrázky Markétu Evjákovou. Je zde možno vidět ukázku tvorby a výroby keramických děl Axmanovou technikou pro nevidomé, výrobu doplňků, které jsou pro domácnost, výrobu krásných krašlicích prostředků a podobně. Je toho hodně. Jsem rád, že lidé, kteří mají nějaký handicap, nám, lidem bez handicapu, nastavují tvář, že ty naše problémy nejsou zase až tak velké, že oni se musí potýkat s daleko většími problémy mnohdy a že přesto, přeze všechno, dokáží pomáhat druhým, třeba nám, zdravým lidem. Velmi děkuji Ministerstvu kultury Zlínskému kraji, městu Vsetín, kteří nás významně podpořili, abychom tuto akci mohli konat, ale velmi děkuji rovněž velkému množství dobrovolníků, našich členů a přátel, kteří nám nezištně pomáhali. Pokud chcete i vy pomoci lidem se zrakovým postižením, můžete se 17. října zapojit do celostátní sbírky Bílá pastelka. V Uherskohradišťském parku Rochus se v sobotu zastavil čas. Návštěvníci se mohli pokochat krásami minulosti na oblíbeném festivalu Chutí a vůní. Hlavní ingrediencí letošního ročníku bylo jablko.
Od 9 hodin ráno se v parku Rochus roztápěla kamna lidových domků, aby mohlo na plotnách vznikat opravdové kulinářské umění. To se na Slovácku předává z generace na generaci. Nejdříve to vypadalo, že festival chutí a vůní o koření kapky deště. Nakonec se ale počasí vydařilo na jedničku. Lidi začali chodit opravdu už od 10 hodin a pro tuto akci máme zajištěnou kivadlovou dopravu, kdy v 10 hodin vyjel první autobus z autobusového nádraží s dalšíma dvěma zastávkami ve městě a každou půl hodinu výjíždí. Přijede se na Rochus, otočí se, takže vlastně i ty návštěvníky, kteří už chtějí domů, můžou to využít, můžou jet s ním zase zpátky do města. Hlavní surovinou letošního ročníku bylo jablko. Proto se koulelo a soutěžilo o největší počet jablek v koši, o nejdelší slupku a odhad váhy. K šikovným kuchařkám se přidal i starosta Uherského Hradiště Stanislav Blaha. K tomu, co tady probíhá, každoročně mohu pouze říct to, že je to samozřejmě poučné nejenom pro naše děti, které tak mají možnost vidět, jak se lidé dřív na Slovácku stravovali a jaké jsou ty tradiční pokrmy, ale myslím si, že i mnozí dospělí třeba poprvé chutnají to, co se běžně ve slováckých kuchyních vařilo, a to je nesmírně dobrá věc. Z celkového počtu 26 stánků se to hemžilo výrobky a pochutinami z celého regionu. Co vařili naše babičky a prababičky, přijel ukázat i host ze Slovenska Josef Matějka se svými pagáčky. Tečičky z kozojídek smažili báleše a na místě si mohli návštěvníci pochutnat na domácích nudlích. Na své si přišli ale i milovníci zelí nebo chleba. My tady máme ukázku, jak se vařilo dříve, což jsou recepty z těch tradičních kuchařek, které se vydaly. A máme tady bramborový guláš, bramborový prejt, zelníky a topinku s česnekem. Festival chutí a vůní byl i letos obohacený o lahůdku pro uši. V průběhu dne vystoupil například dětský folklorní soubor z Boršic nebo cymbálová muzika z Hluku. Spor zastupitelů o vyhlášce, která reguluje v Chebu hazard, se přenesl i na náměstí. Demonstraci tam zvolali opoziční strany. Po městu požadovali zachování dosavadního stavu. Ve středu 19. září se na Chebském náměstí uskutečnila demonstrace proti chystané vyhlášce o hazardu. Svolavatelé z řad opozice varovali veřejnost, že na posledním zasedání současných zastupitelů dojde k nevratným změnám, které na roky prodlouží provoz několika kasin. Současné vedení města naopak kontruje, že dosud platná vyhláška z října 2017 je v hledáčku Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a městu a jejím zastupitelům hrozí nemalé finanční postihy. Jestli si kouknete do těch materiálů, které tady byly hlasovány před rokem, to znamená toho 26.10., tak z 26 přítomných zastupitelů 24 v té době souhlasilo s tím, že ta vyhláška bude schválena, že jsme proti hazardu, to jsme vyjádřili jasně. Ale to, že se to dneska dostává zpátky na diskuzi, je o tom, že se tady objevila nějaká nová informace, že došlo k tomu, že byl k tomu dán právní názor. Ten právní názor může vést k tomu, že město bude za tento postup, který byl v tom říjnu přijat, že může být trestán. A už se nám ozval vlastně Úřad pro hospodářskou soutěž. A budeme muset tohle zodpovídat. Jak jsme postupovali, je tam 7 dotazů, 7 otázek. Pokud to někomu není úplně jasný, řekne si fajn, tak to je týden před volbama, bude nové zastupitelstvo, to tu vyhlášku zase zpátky zruší a opět hazard plošně zakáže. Je tady jeden malý háček. A ten háček spočívá v tom, že pokud bude hazard být třeba jenom na měsíc povolen relativně plošně, tak si provozovatele těch kasíren požádají na ministerstvu vnitra o prodloužení licencí. Ty licence se prodlouží klidně až na 10 let. A v takovém případě, protože ministerstvo v té inkriminované době být třeba jednoho měsíce nebude mít důvod jim to nedat, tak jim povolení vydá. Pak můžeme klidně mít vyhlášek, kolik chceme, a oni na 10 let budou mít opět povolení. To je totiž ten problém a to je vlastně i to, proč jsme to na dnešek svolali, abyste dali najevo svoji vůli to, co si přejete nebo nepřejete. Já věřím, že si přejete, aby ten hazard tady nebyl. Na čtvrtečním jednání byla po vzrušené diskuzi nakonec nová vyhláška 20 hlasy schválena. Prohlasovala celá koalice až na jednoho zastupitele, který nehlasoval, a také dva opoziční zastupitelé. Proti bylo 9 opozičních zastupitelů. Vyhláška povoluje provoz kasín, nikoli v heren, na několika vybraných místech ve městě a také v celé oblasti Svatého kříže, tak, jak to bylo dosud. A to už je z dnešních regionálních zpráv vše. Děkujeme za pozornost a brzy na viděnou.